Dovednosti. Měli bychom mít 5 nových bodů, takže to tady trošku rozhážeme, ať to tu máme, moment, takže chceme určitě tady zvýšit ty schopnosti do boje, nezastavitelný, a paráda. Tak, tu máme novou úroveň, takže to nám zase odemkne nějaký nový věci, na který nebudeme mít už prachy, tak víc životu, jasně, budeme dostat nakládačku. Doufám, že budu víc dávat, než rozdávat, teda co? Jsem kokot, chci říct, že budu víc dávat nakládačku, než přijímat nakládačku, ale... Jo, tak, myslím, že to bude stačit, máme revolver, který, nevím, jestli jsem ho vylepšoval možná. Cože? To mám 750 liber ve vlaku. Hajzlu, to si vole, to jsem si to mohl vybrat předtím, než jsem z něj vyskočil. To jsem kus čuráka. Tak moment, já hodím rychlý cestování do vlakového ukrytu, vybereme ty prachy, ať se nám to tam nehromadí. Pak si vytipuju nějaký cíl, mohli bychom začít osvobozovat novou oblast. Whitechapel máme, takže teďko začneme v tom... v té oblasti, která je pro úroveň 3, to je ideální teďko pro nás, pro Eevee, jak pro Eevee, tak pro Jacoba. Takže tam teďko můžeme začít sbírat truhly, likvidovat zmrdy, unášet věci, zásobovat děti, takový ty všechny věci, které tady v Londýně samozřejmě se pro vás naskýtej. Tak, nechceme zeď vraž, děkuji, jo, je to tady. No jo, tak to děkuji, děkuji za peníz. Tak, teďko se podíváme, kde to kurva jsme. Jo, my jsme, ne, Southwark je pětka, Lambeth je trojka, dobře. A my tady nemáme, koukám, označenou žádnou věž, takže nejdřív první, co musíme udělat je jít na nějakou tu vyhlídku a udělat si menší synchronizačku. Jo, tohle je ono. OK, začneme tady. Oh, tohle vypadá jako arena, kde jsou ty souboje. Myslím, že to bude ono. Mělo by, určitě ono. Ha, krásný. Tak, paráda, paráda. Myslím, že by to mělo, tady by měly být právě ty pěstní souboje. Akorát, že vy nemůžete jen tak přijít a začít ty pěstní souboje normálně hrát. Musíte splnit na to... jeden z těch společníků má úkol, ve kterém vás právě představí tady do těchto z těch pěstních soubojů, který si můžete zahrát. Jakože to je velká prdel, samozřejmě. Tak jo, tohle je to, co hledáme. Budeme potřebovat tady menší synchronizaci v téhle oblasti, ať to tady můžeme začít vyklízet. No, parádička, přesně na komín. O tom tady mluvím. Ojí. Počkat, co? Tady něco hraje? To je jedna z těch 32 hracích skříněk. To se samozřejmě bude hodit. Tak. Moc pěkný, ale já teďko nechci udělat skok důvěry. Nejdřív si jedu semhle. Seberu si tady chybu v helixu. A to je ono. Tak, a tady jsem ještě viděl truhlu, že jo? Jo. Tak, doufám, že to... No kurva, to jsem střelil blbě teďko. To je nějak takhle... No, to trošku bolelo, ale občas prostě... No pain, no gain, boys. Budeme potřebovat suroviny teďko na upgradey a vůbec celkově nejenom na upgradey našich zbraní, ale hlavně i na upgradey toho gangu a takhle, ať se nám to trošku začíná odemykat a ať potom samozřejmě i máme nějaký ty peníze na to, aby jsme mohli kupovat lepší a lepší zbraně, samozřejmě. Prostě a jednoduše potřebujeme lootovat. Každá správná hra potřebuje lootování, pokud to není střílečka. Tak a začneme zrovna tady, koho tu máme. Osvobození dětí, doporučená úroveň 4, tady máme trojku, pevnost gengu, dobře. Vezmeme pevnost gengu, to je tady hnedka za bukem. Tady žádný kurva buky nejsou, tak je to hnedka za industriální továrnou, kde pracují děti a umírají. To nezní tak dobře, buk je lepší. Tohle to si nemůžu odpustit, moment, je tady chyba v helixu. Tak, Jakube, pojď na to. Ako couré v seně. Dobrý.
Parádička, tak, výborně. Pevnost gengu, to je, že musíme jenom vykosit určitý počet těch zmrdů, konkrétně všechny. Tak, házecí kudly mám, i když Jacob s nima není tak dobrý, ale hej. Vidíme, jak to půjde a samozřejmě by bylo nejlepší... Co tu máme? Nepozorovaně zabijte vůdce a osvobodíte věže. Věže?! Zajali se nám, oni se nechali zajmout naše věže. To je špatný, Jacobe, ty vole. Chápeš to, tvoje věže jsou zajatý, toto ne, to chce osvobozovačku jak svině. Takže vůdce musí být zabitej nepozorovaně. A věže musí to přežít, okej, okay, dobře, chápu. Máme prvního. Přemýšlím, jak ho zabiju nepozorovaně. Možná bychom to mohli udělat obráceně. Nezabít toho vůdce, ale nejdřív zabít všechny ostatní. Ty vole, kurva! Tohle pes skurvenej, vážně, čtyřnohý Hitler začne dělat bordel, speciálně když tady máme plížecí akci, to je důležitý. Tak, já tady použiju, co můžu. Ty házecí nože jsou docela dost dobrý v tomhle ohledu, takže s nima zabijete dost lidí, bez toho, aby oni vůbec... Jsou kreténi. Dobrý, počkat, ne! Moment, ono mi to vyšlo? To byl, já jsem skočil na toho vůdce? Protože viděli jste, že on tam začal bojovat s jedním frajerem od těch věží. Já jsem nechtěl, aby ho zabili, protože to bych pak neměl splněnou tu výzvu. Ale nevěděl jsem, kde je ten vůdce, já skočil přímo na něm, takže jsem ho zabil nepozorovaně. Ha! Tak tohle to bylo dobrý. To byl profesionálně splněný. Díky moc, pane Henry Greene, máme mistrovské rubínové kukry, nice. A samozřejmě víc peněz a víc zkušeností za to, že jsem to takhle luxusně vyskylil. No tak jo, no tohle to bylo víc štěstí než rozumu, ale snažil jsem se, OK. Ono to je právě problém, o tomhle přesně mluvím, že občas ty věže a vůbec celkově naši společníci začnou dělat větší píčoviny, že jakoby vy je tam zachráníte, vy byste je bez problému zachránili, ale ty zmrdi začnou dělat větší problémy sami pro sebe, než jaký byste jim vy nadělali, takže to je ten problém. Že občas prostě si to poserou sami. Jenže vy chcete tu plnou synchronizaci, takže to poserou víceméně vám. Nepřející zmrdi, nechaj se zabít, aby pak nedostanete kvůli tomu lup. Tak, počkej, kde je ta truhla? A tady seš. Parádička, tu máme dvě nový truhly. Žádný chemikálie, ale což, ty jsou pak potřeba na trošku jinačí upgradey. Nebo no, ne jinačí, ono to je všechno ve stejné kategorii, ale... Není to potřeba na všechny upgradey. Tak, vezmeme ještě tady to osvobození těch dětí. Ono sice to je doporučená úroveň 4, ale to je jenom jedna úroveň nad náma, takže by to nemělo být problém. Speciálně pokud to budeme držet vlastně tou tichou metodou, tak to je vám potom úplně jedno, na jaký jsou úrovni, protože je zabijete na jeden zásah skrytou čepelí, pokud to neposerete samozřejmě. Tak, trošku je tady... Ježiši! Ty máš ještě kolegu, bratříčka! A do hajzlu, myslím, že mě viděl pan strážník. Pan strážník dává mrt, uplacený, zasranej zmrt, korupční. To jsem mu ani neuplatil, já jsem ten... Neodemknul jsem to, že ne? Kdo má prachy na uplácení? A navíc, proč byste je upláceli, když je můžete zabít? To je zadarmo. Vážně. Tak. A máme dva kokoty. Vynikající, děkuji za spolupráci. Tak, ooo. Oh. Vidíte ty sudy? Tady bych to zase... Nespouštějte poplach, jasný. A zabijte předáka, osvoboďte děti a samozřejmě opět bez poplachu ideálně. Jasný, chápu, není problém. Já tam vlezu asi zase... Nevím, jestli tady bude možnost vlízt tam střechou. S budou mít okno zase otevřený. Kurva, nevypadá to, že budou. To jsou zmrdi. Tyhle jste přišli připravený. Ne, počkej, já se tam jinak sputímhle s tím jedním z těhlech. Možná. Ne, to asi nebude fungovat. Do hajzlu. Zkusíme to tady oběhnout okolo, jestli někde by se nenašel nějaký vstup. Jacobe! Ne na tu střechu, tam jsme to kontrolovali, ty kokote! A hele, mese, koho tu máme. Tohle by mohlo fungovat. Tohle by mohlo přesně fungovat. Máme tady skoro ten vstup, který potřebujeme. A, do hajzlu. Kledu, co? What the fuck? Slečno,
Já se velice omlouvám, neměla jste skončit pod drnem, chci říct pod podlahou. Tohle to bylo absolutně neočekávaný. Tak, krása. No do prdele, tohle byl masterpiece. Tak, já už si jenom vyzvednu teďko truhličky. Ještě tady jedna truhlička, já o ní vím a dojdu si pro ní. Počkej, mám umřeli všichni? No to je jedno, tak. Ne, nestrkej do toho prsty, Jáchyme. Bůh ví, co ti to udělá. Tak, tohle by bylo. Tohle patro máme kompletně vyklizený, tutově. Jsou tady vůbec ještě frajeři, jo, jsem tady dole. Ale oni už nemají jak spustit poplach, takže mi to může být úplně uprdele, jak je teďko zabiju. Stejně jim to, užišmarja. Tady je hnedka venku strážník. Tyhle tady dětská práce a strážník venku tam regulérně na cigárku. Úplně mu to je uprdele. Zasraný podplacený zmrdí korupční. Já je sice budu podplácet taky, ale já neplánuju používat děti, takže moje podplácení je lepší než jejich podplácení. Tak počkej, kde je ta tru... jedno. Nejdřív tady menší animačka. Na paráda, nový opasek. Jo, já se zrovna musím podívat na tu kukrinu, teď mi to došlo, to jsem kreten. Tak se podíváme na opasek, podíváme se na kukrinu, na mačetu. Počkej, to byla rubínová mačeta nebo rubínová kukry? Já myslím, že to byla kukry, že jo? Tam jsou všechny kukry. Asasínský Vánoce. Tak, jdeme na to mrknout, ať na to nezapomenu. Nový zbraně, máme tu... Jo, tady je rubínový kukry. Takže ho tady mám. Hruška pod elegantní zakřivenou čepelí. No jo, vidím tu hrušku, jo, to je hruška. A ta kukry je... na úroveň 4, takže to stejně teďko ještě nemůžeme. Mohli bychom si jedině tady koupit kukry adepta. Ale já budu používat asi ty okovy na Jacoba možná. Nebo tu kukry. Já jsem si spíš tu kukry chtěl možná nechat pro tu Eevee. To je, i když zase Eevee je dobrá s těma, ono to je jedno upřímně, ono to je jako docela hodně jedno, ale... Říkal jsem si, že za Eevee bych to masakroval fakt brutálně, když to za Jacoba bych jim nakládal tady. Hezky na pěsti, no to je jedno, ono, já to když tak budu nějak střídat, ne, že by na tom záleželo, tam akorát jde o to, jak to vypadá, spíš ten souboj, než, to není špatný, tak, mrkneme na ten opasek, tohle je ono, a to není špatný, to je lepší, než který máme teď, ještě když se vylepší, akorát, že to je až na čtvrtou úroveň, stejně jako ta kukry, ok, dobře, tak to máme připravený, bude to chtít víc levelu, teda, konkrétně jeden, ale, tam se dostaneme dost rychle. Tady ještě vyberu tu truhlu, která je někde tady, myslím, že v tomhle patře by měla být. A jo, paráda. A můžeme se přesunout zase o kus dál. Je to je hedvábí, ne látka. No, to dává smysl. Čurák. Tyhle, tady těch plešounů je... Tam potom je i speciální perk. O, pardon, strážníku. To je hrozný, jako opravdu, sem tam si zabijete člověka a hnedka u toho musí být někdo v uniformě přítomnej. Hele, tady už se bojuje. To je davová událost, abych mu měl pomoct. Abych jí splnil, akorát, že jsem to nestihl a oni už se tady regulárně řežou. A ne, mám to, dokončená událost. Za 200 to je každá takováhle. Jo, tak to není za XP, za 200, ale za 200 liber. No to dává smysl, kdyby to bylo za zkušenosti, jak to je pěkně... Pěkný ranec za to, že tady pomůžete někomu v nesnázích. Tak, to bychom měli. Udělali jsme tady dvě části dobývání. Máme odemknutý nějaký nový věci. Pohnuli jsme s příběhem. Teďko ideálně tady Lambeth. Ideální by bylo teďko si tady vzít další vyhlídku. A vzít si další vyhlídku a pokračovat ve vyklízení. Takže asi na to půjdeme, což? Já jakoby... Jsem teďko přemýšlel, jestli to už neukončím tu epizodu, ale kurva, mě se nechce přestat hrát, protože... Já prostě nemůžu si pomoct, vážně, takže myslím si, že nebudete se na mě zlobit, když to ještě protáhnu o dalších 15 minut dneska, že ne? Haha, myslím si, že ne. Tak. Tohle je docela daleko, takže myslím si, že... Použijeme kočár nebo použijeme lanko? Použijeme lanko, samozřejmě. Nebudeme tady teda sice lítat po laně nad nějakýma extra vysokýma budovama a věžema, ale
Bude to takový pohodový, tedy hezky z komínu na komín, pomalu ale jistě. Občas opravdu to, občas ho musíte furt vystřelovat a odstřelovat. Odstřelovat, kurva, to nebylo to úplně asi to slovo, který jsem hledal, ale...